Zdraví vás, dámy a pánové, mé milé, potemnělé duše. Vítám vás u pokračování páté části Můj kamarád se snaží zničit život. Doufám, že se dnešní video užijete a pokud ano, nezpomeňte zanechat like a nějaký ten pěkný komentář. <kly> Mimochodem, už je členství, takže neváhej a přidej se k naší rodince potemněných duší na tomto kanále. Ale teď vám již přeji přímý poslech. Nemůžeš jí zabít, pokud budeš mrtvý. Zvrčil jsem. Ne, ale můj kamarád ano. Je úžasné, jaké lidi můžeš potkat online. Je pro hru stejně tak nadšený jako já. Máš nějaký otázky předtím, než hra opravdu začne? Co se to s tebou sakra Zeptal jsem se. Byli jsme nejlepší přátelé. Věci se mění, řekl. O téhle hře jsem již snil roky. Byl se můj nejlepší a jediný přítel, se kterým jsem to mohl udělat. A jednoho dne jsem se prostě rozhodl jít do toho. Tím, že jsi se snažil zničit můj život, si zničil svůj vlastní. Vyplivl jsem. Jakmile tě usvědčím z krádeže identity a únosů, skončuj si. Tohle je část dary. Nemůžeš mi zničit život, pokud mě nemůžeš usvědčit. Připravoval jsem se roky. <laughs> Zašklebil se. Jeho oči byly temné a hrozivé. Nemyslíš, že je to trochu nefér? Jak se mám dost dobře snažit, když ty jsi se připravoval roky? Napadlo mě, že ti dám nějaký náskok. Přiznala a vypadal zamyšleně. Mezitím se hodně snaž a řekni Klárkovi, ať hraje taky, protože pro něj mám nějakou motivaci taky. Zvuk někoho drápajícího se poplotu značil něčí přítomnost. Vykřikl jsem o pomoc, ale David mi dal lehkou facku. Pokusil jsem se podívat, kdo to je. Clark se objevil za plotem. Myslím, že bych měl jít, řekl David s úsměvem. Bylo dobré se s tebou zase setkat, Zandra. Clark se rozběhl přes zahradu a volal na Davida, ať vypadne. David tam jen stál a díval se na mě a čekal. V tu chvíli Clark přiběhl a dal mu ráno přímo na obliče. David upadl k zemi a pustil mě. Postavil jsem se a mnul si bolavou tvář. David se pokusil postavit, ale Clark ho nakopl do boku. Zůstaň dole! Vykřikl. V domě z ním se rozsvítilo světlo. Oba jsme se otočili. Napadlo mě držet tu Davida, dokud nepřijde polici. Když jsem se otočil, David už běžel po ulici. Clark začal startovat, ale chtěli jsme ho za ruku. Přestaně, nehojít. Řekl jsem poraženě. Musím ti něco říct. Potichu jsme se rozhodli, že se dnes vyhneme policii. Nechtěli jsme jim vysvětlovat, co jsme tu dělali uprostřed noci. Dokusili jsme zpátky k autu a jeli domů. Sedli jsme se na gauč v obýváku a řekl jsem mu o konverzaci s Davidem. Clark se na mě zaraženě díval. Myslel jsem, že jsi říkal, že to byl tvůj kamarád, řekl. To byl. A nikdy se takhle nechoval? Ne, ke mně ne. Tohle je šílený, řekl Klárek a postavil se. Unesl Katy. jen aby se s mu snažil zničit život a postupovat dál podle nějakých stupidní výzvy? Je šílený? Vždyť ho chytí. Doufejme. Řekl jsem. Ale měli bychom začít plánovat. Nebudu diskovat, když má Katie. Dobře, nechci s tím mít nic společného, ale taky ti chci pomoct. Pokud by to byl kdokoliv jiný, ani náhodou bych to neudělal. Tak začněme. Řekl jsem. Nevím, kolik jsem chci dávat detailů, protože to bude akorát pomalé a nudné. Celou noc jsme zůstali vzhůru a mapovali naše případy, lidí, slabosti, silné stránky, vše co nás napadlo. S našimi zápisky jsme zaplnili půlku zápisníků. Tady jsou slabosti, na které jsme přišli a potenciálně je mohli použít proti Davidovi. Znudinost životem. Mohli bychom pro něj hru udělat tak nudnou, že by nechtěl pokračovat. Jeho máma. Pokud by věděla, co se děje, mohla by možná být schopná jej zastavit. Možná by někteří z vás řekli, že bychom měli unést paní Kinkovou a použít jí, ale pořád jsme byli ve hře celkem noví a nechtěli dělat takové věci jako David. Práce Necháme, aby ho vyhodili a ujistíme se, že už ho nikdy nikdo jiný nevezme. Online účty Uděláme to samé, co udělal on mě. Policie Pokud bychom dokázali, předložit nespochybnitelné důkazy a usvědčíme ho, problém bude vyřešen. Katie Jelikož ji unesl. policie to bude určitě vyšetřovat. Lehko se mohl nahlásit Davida jako podezřelého a oni budou hledat i ty nejmenší důkazy. Potom jsme se podívali na jeho silné stránky a věci, na které se dát pozor. Připravenost. Očividně měl spoustu času a věděl, co dělá. Čas. Nevyžádaná pošta a incidenty s podvodem. To začalo všechno předtím, než jsem pocítil důsledky. To znamenalo, že někdy v budoucnosti by se mohly všechny pasti, které David mohl nastavit, aktivovat. Fyzička. Z dnešní noci bylo jasné, že hodně cvičil a trénoval. Pravděpodobně kvůli jeho práci u ochranky peníze. Jelikož ode mě je kradl, měl teď spoustu peněz. Přátelé, pokud se přátel s někým, komu nevadil únos, teď je tu jeden, možná dva další psychopati, na které bychom si měli dávat pozor. Znalosti. Dokázal spoustu věcí, aniž by ho prozatím chytili. A heknul mi počítač nebo si někoho najal, aby to udělal. Neviděli jsme, co nebezpečnějšího ještě dokáže. Tak bychom si měli udělat seznam věcí, které by mohl znát a naučit se, jak jim čelit. Seznam jsem nedám, protože byl pořádně dlouhý. Ochota porušit zákon. Bylo jasné, že zákon pro ně nebyl součástí pravidel. Také se nebál dopadení, nebo si byl jistý, že nikdy dopaden nebude. Poté co jsme se podívali na Davida, jsme se zaměřili na sebe. Nejprve naše slabé stránky. Znalosti. Neviděli jsme toho tolik, co David. Nejen jako například opravit trubku, ale neměli jsme žádné znalosti o Davidovi. Kdo byli jeho přátelé, kde pracoval, s kým mluvil a takové věci. Musíme se naučit šílené věci a pokusit se ho dohnat peníze. Mně žádné peníze nezbyly. Clark byl omezovaný, protože většinu peněz utratil za tu plazmovou televizi, kterou nám ukradli. Dům a auto. David věděl, kde bydlíme. Měli jsme v plánu naše pronájmy prodat co nejdřív. Věděl, jak vypadají naše auta, ale nemohli jsme nic dělat, dokud se nepřestěhujeme a nenašetříme nějaké peníze, abychom si koupili nějaké staré auto, které bychom použili, pokud to bude nezbytné. Je jedno, kam bychom se přestěhovali, pokud dokázal najít naše auto, mohl nás sledovat až domů. Katie Pokud se David rozhodl změnit pravidla a použít Katie jako motivaci, možná budeme muset všechno přehodnotit. Strach S Klárkem. Jsme hluboko uvnitř věděli, že David nás více vyděsil, než naštval. Radši bych utekl, než se pomstil. Také máme strach, že nebudeme ochotní udělat spoustu věcí, co David už udělal. Tady jsou naše silné stránky. Zákon. Zákon bude na naší straně tak dlouho, jak budeme věci udržovat v jeho mezích. Clarkův kredit. David si nevzal za cíl Klárka, tak jako mě. Takže jsme k ochraně mohli zakročit bezpečnostními opatřeními. Práce Měli jsme práci a vydělávali jsme. Pokud David nenajde způsob, jak nás z nich vyhodit, museli jsme najít způsob, jak naše práce ochránit před Davidem. FTC, policie, vláda. Tyto vládní orgány se všemi jejich rusálými zdroji pracují na mém zloději identity. Mysleli jsme, že Davida pravděpodobně najdou. Když jsme porovnávali naše síly a slabosti, vypadalo to jako souboj na papíře. Ale jen pomyšlení na souboj s Davidem mi připadalo jako stát proti neporazitelnému nepříteli. Posadili jsme se, abychom posnídali a pokračovali v rozhovoru o věcech, co bychom mohli udělat. Oba jsme zavolali do práce, že jsme nemocní a tak jsme mohli začít s přípravami. Dobře, dej jsem náš pronájem na Craigslist. Řekl jsem a položil mobil. Klárek zmateně začíchal se zmateným výrazem ve tváři. Nakonil se a čuchl si k cereálím. Nesmrdí ti to divně? Zeptal se. Přičichnul jsem si. Mně to smrdí jako cereálie, řekl jsem. Hm. Mě to smrdí divně, řekl a vysypal cereálie do umyvadla. Clark vytáhl mobil a zavolal na Equabank a dal jim vědět, že si chce nechat pozastavit účet na 90 dní. Až těch 90 dní uběhne, dokud tento případ nebude vyřešen, si bude chránit kreditku. Jeho kreditka s omezením na 3000 dolarů pro nás stále byla přístupná, ale o žádnou jinou si nepožádal. Pak šel na každý online účet a změnil se hesla na naprosto nesrozumitelný nesmysl. Zregistroval se na manažera hesel a vložil si tam heslo. Manažer hesel fungoval tak, že na server uloží jen zašifrovanou složku. Stá se zašifrovanou složku z manažera hesel, přečetl si ji, něco do ní napsal, dešifroval ji a pak ji poslal zpět na server. Na serveru byla pouze šifrovaná složka, ne hesla. I kdyby společnost někdo heknul, hackerům by zůstala jen kopa zbytečných zašifrovaných složek. Mohli je časem rozlousknout, ale bylo toto nejlepší, co jsme mohli udělat. Jediný účet, který si nedal do manažerů hesel, byly informace k bankovnímu účtu. Jednu půlku uživatelského jména si napsal na kousek papíru a druhou polovinu na jiný. To samé udělal za heslem plánoval jsem schovávat je na bezpečných místech ve městě. Pokud by se David dostal ke klárkovým informacím, bylo by na místě po nás. Zatímco to dělal, já tvořil seznam ukradených věcí za násoba, abych je co nejdřív mohl odevzat na policii. Jakmile se stanice otevřela, vyrazili jsme. Se seznamem v rukou vyplněným policijním hlášním o vloupání a odkazem na Davida Kinga jako prozřelého. Také jsem na něj měl v plánu poukázat jako na zloděj identity. Jakmile jsme měli hotovou policijní zprávu, šli jsme k pronajímateli s žádostí o výměnu zámku a policijní zprávu předložili jako důkaz o vloupání. Technik nám řekl, že dveře byly otevřené bez použití násilí, to znamenalo, že David si nějak udělal kopii našich klíčů. Když se čas přiblížil k 9 hodinám, nasli jsme do Clarkova auta. Projeli jsme čtyři místa a schovali útržky papíru. Věděl, že to musí být někde, kam lidé nechodili několik měsíců a nebude poškozený deštěm, bouří a dalšími přírodními vlevy. Nevím, kde je schoval, ale ujistil mě, že jsou bezpečí. Poté jsme se rozjeli na policení stanici po hlášení. Trpělivě jsme čekali, až si nás policista všimne. Jak mé nás předvolali, řekli jsme jim o vloupání a prohlížel si seznam ukradených věcí. Máme podezřelého, který by mohl být zlodějem, řekl jsem nakonec. Dobrá, kdo to je? Jmenuje se David King, býval to kdysi můj kamarád, ale už není. Co se stalo? zeptal se a zapisoval si jeho jméno. Nedávno mi někdo ukradl identitu, řekl jsem. Podezřívám ho, že byl i zatím, takže je pravděpodobné, že se sem i vloupal. Nenávidí mě. Váhaj jsem. Nevěděl jsem, jak mu vysvětlit situaci. Pokud někoho napadne lepší způsob, jak to vysvětlit policistovi, tak mi dejte vědět. Jen jsem řekl, Strašně jsme se pohádali a vyhrožoval mi, že mi zničí život. Kdy se to stalo? Asi před rokem. A vy si myslíte, že vám prostě ukradlo identitu a vloupal se vám do domu? Zeptal se policista pochybovačně. Byli jste přátelé? Zeptal se Klárka. Ne, jen jsem jeho spolubydlící. Odpověděl a ukázal na mě. Dobře, chlapce povzdechl si policista a šel dopředu. Děkuji za tip na podezřelého a seznamy. Budeme to všechno vyšetřovat jako každý jiný zločin. Vydáme ze sebe to nejlepší. Dali byste mi kupy vašich řidičských průkazů a telefonní čísla, abych vás mohl po případě kontaktovat? Podali jsme mu řidičáky a napsali naše telefonní čísla. Brzy budu zpátky, řekl a vzal se řidičáky, aby se udělal kopie. Minutu jsme na sebe hleděli a hluboce si oddechli. Nevěří nám, řekl jsem odevzdaně. Najdeme důkazy, povzbudil mě. Pět minut běhlo, potom deset, pak se policista vrátil s dalšími dvěma policisty po jeho boku. Klárk Kulises? Zeptal se. Ano, řekl zmateně Clark. Jste zadržen pro vandalismus a vniknutí na soukromý pozemek. Policisté ho obestoupili ze strana a vytáhli na nohy. Zmataně jsem na něj zíral. Klárkovi oči se rozšířily. Když jsem se šel skopírovat vaše řídské průkazy, řekl policista a ukázal nám je. Porovnali jsme si je s našimi záznamy. Minulou noc někdo zavolal, že jste byl u nich doma, na dům, jim napsal slovo zloděj a potom na něj zautočil. Když na vás vyběhnul, Stále jsem tam s otevřenou pusou. Ten hajzla. David King, ten, na kterého jste poukazovali, jako na podzřelého byl ten, kdo zavolal. Zdá se, že jste se ho snažil zdiskreditovat předtím, než vás nahlásí. Myslím, že vás k tomu dohnal. Přeštěte mu jeho práva. Řekl ostatním policistům. Počkat! řekl jsem a postavil se. Vydržte, byl jsem tam taky. Nebyl to jen on. Clark lehce zavrtěl hlavou. Ne, nenechám ho za to všechno vzít vinu na sebe. Pan King výslovně uvedl, že tam byl jen jeden vandal a viděl pana Ulice blížit se za jeho domem a naspravovat jen jeho. Vím, že se snažíš chránit svého přítele, ale nezahazuj svůj život. Jeden z policistů začal Clarkovi číst jeho práva, zatímco mu nasazovali pouta a vedli ho jako vězně. Zavolejte mojí mámě, ať zaplatí kauci, brzo budu venku, zakřičel Clark za sebou. Nenechej ho vyhrát,